Pod odborným vedením Jana Jordána, lektora Českého svazu karate a člena karate klubu Shinmu Hodoninci v tělocvičně základní školy doktora Joklíka, kde probíhají pravidelné tréninky karate klubu Kyjov, tentokrát účastníci měli možnost utříbit zkušenosti, již nazbírali při své cestě za poznáním tohoto nelehkého sportu. Snažím se, aby tento trénink, vlastně, který tady vedu, byl zaměřený na sportovní zápas kumité. A jak jsme říkali, tak každý vlastně ten trénink měl jinou náplň. Ten první jsme nazvali, že se to věnovalo jenom útočným technikám, druhý byl, kdy se používaly spíše obranné techniky a dneska to zkoušíme všechno aplikovat do toho nějakého reálného zápasu. Podle vedoucího kyjovského klubu Petra Ledviny mají tyto semináře obrovský význam a jejich výsledek se zúročí při závodech. Jsou ale také velmi oblíbené. Já tento seminář považuji za velice kvalitní, protože je to oživení toho našeho stylu. A jak jste se ptala na můj vývoj, já cvičím asi 6 let a jsem hrozně ráda, že vzniknul tady tento oddíl, tento klub, protože myslím si, že je velice kvalitně trenérsky vedený a že se tady cvičí dobře a že to přinese výsledky. Já jsem už tak 5 měsíců do karate. Přivedl mě k tomu můj taťka a baví mě, protože jsem si vždycky přála jako umět karate, kdyby mě někdo zbyl, tak abych to uměla. Já dělám karate 5 nebo 6 let, spíš tady jen tak rekreačně, spíš co mě zdraví dovolí. Pan Jordán je výborný a hodně jsme se naučili. Karate klub Kyjov mohou navštěvovat jak dospělí, tak i velmi malé děti. Jestli tam má dojít nějakému uplatnění vlastně do budoucna, tak je potřeba, aby ty děti to trénovali pravidelně, aby to nebyly jenom nějaké nárazové ty semináře, takže oni teďka mají 2 měsíce ještě do nějakého páskování, kdy si zvyšují nějakou tu technickou odbornost, získávají vyšší pásky a potom se zase budeme specializovat na ty sportovní výkony na zápas a techniky. Tento oddíl navštěvuje v současné době kolem 40 členů. Mnozí dojíždí z Dubňan, Vracova, Kostelce, Žádovic, Vacenovice a z dalších obcí. Nejstaršímu je 40 a nejmladšímu teprve 6 let.